Zdarec lidičky, vítejte u mého prvního tutoriálového videa na módy do hry Farming Simulator 2013. V dnešním díle si ukážeme, kde a jak stáhnout nějaký mod, nějaké stroje, nějaké mapy, jak je vložit do hry a jak si je třeba ještě upravit, to bych mohl taky ještě udělat. Takže uvidíme, nedoufám, nebude tohle dlouhé video, počítám tak 5 minut maximálně. To možná díl, uvidíme. Tady vidíte, že nahrávám svůj hlas, to je můj libozvučný hlas, no vlastně ani moc libozvučný není. Takže co budeme potřebovat je Google, napíšeme Farming, a už to tam máme. Farming Simulator 2013, tady můžeme dát tady to, je to tato stránka www.lsnovinky.cz, ls pomlčka, no, minus novinky, jak chcete pomlčka, no, dobrý, jo. Já to teda hledám tady, zde máte do 2013, máte všechny, tady to se týká 2013, zde se týká 2011. Jo, dobře, teď možná propaguju nějaké stránky, které třeba možná ani nejsou nejlepší, já nevím, ale prostě pokud máte i nějaký jiný stránky, určitě mi poraďte, já zatím hledám tady v těch a zatím mi to vyhovuje. Takže, chceme traktory, určitě zkusíme, jako první si zkusíme traktory Zetory. Já už jsem si ho jeden stáhnul a já ho jenom najdu, je to tento, normálně přes ulož to, ping, stáhnete, hotovo. Jak ho vložíte, stahovat ho vlastně nemusím, teď já ho mám zde, to je on, ten šampion. Důležitá věc, vy nesmíte mít ho v takovýmhle, čeká, přejmenovat, vy ho nesmíte mít v takovýmhle znění, dejme to, třeba Zetor, takhle ho můžete mít, ale nesmíte tam mít tady tu mezeru. Normální mezeru tam nesmíte mít, musíte mít třeba tady to podtržítko, jo, to můžete mít. Ale důležitý je, že nesmíte mít mezeru mezi vlastně třeba písmeny, jo, nebo čísly, takhle to nesmíte mít, protože jinak vám to ta hra nezaznamená, stejně tak byste neměli mít interpunkci, čárky, háčky, tak. To je důležitý vlastně, protože hodně lidí, co jsem četl i na fórech, tak jim se jim nezobrazuje to ve hře, protože je chyba třeba v tom, že už autor toho módu nebo autor toho stroje vlastně to tam špatně zadal s mezerou, dejme tomu, a lidem se to tam neukazuje a lidem to nedojde. Takže důležitá věc, že musíte mít mezeru mezi písmeny. Teda nesmíte mít mezeru, pažišmada, bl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 
znaky nesmíte mít mezeru, hotovo. Papapa, udělí to takhle vždycky třeba a máte, budete mít naprostý klid. Takže, kam to vložíme? Otázka na tělo. Tak, najdete si MyGames, dokumenty, MyGames, aha, překvapí zde. Uá, tady jsou moje hry, bože. Ne, rychle koukejte na to. A, ale to je jedno vlastně. Je, moko je na tom, už to bylo takhle ráno, dobrý. Tak, já už to tady mám vlastně. He, vidíte? Vložíte to do složky mod, teda, takže znova, dokumenty, MyGames, Farming Simulator 2013 a mod, tady máte. Vložíte sem veškerý mody, musí být v zipu, ještě to jsem zapomněl říct, v zipu. Musí být ty soubory, takže vlastně to vložíte do, nebo zkontrolujte si, jestli to není náhodou v RARu. Já to mám v zipu, ano, je to v zipu. No a vlastně toto by vám nemělo, v tuhle chvíli by vám nemělo vůbec nic bránit k tomu, aby vlastně ten mod vám fungoval. Takže my se teď podíváme na to, jestli se nám v té hře objevil. Tak, jsme ve hře. Jak zkontrolujete, že se vám mod aktivoval nebo že ho máte ve hře? Není nic jednoduššího, dáte možnosti, dáte módy a ping. Huhuhu, co to tu je? Máme tu Zetor 7745, nebo 7745, jak chcete. Jednoduchý jako facka, není žádný problém. I very high. Oh yeah, jedna z mála her, kterou máme, já to automatickou pomoc, já nechci, proč by potřeba automatickou pomoc? Dejme tomu, no nevadí. Oh yes, tak, zpět nechci.
Tak dobře, tak to nebudu ukládat vůbec, tak to ještě to, protože jak se mi to schodí? Jo, chci zahodit, těž, kdybych to četl aspoň, že? Uvidíme, jak vypadá ve hře ten traktor. Pa, pa, pa. To je jedno, třeba tady to, to jsme si už rozjeli minule. Tak doufám, že to nebude dlouho načítat. Já jsem nějaký nabušený, nejsem nabušený, jenom jsem trošku nějaký plný energie na to, že jsem přišel z noční, byl jsem nějakých 12-13 hodin na nohou a jsem nějaký úplně včilej, to je špatný, protože jdu dneska znova na noční a to bude fakt hnusný dneska, jestli nevyspím ani hodinu, tak to bude hrozný, 48 hodin vzhůru, to bude pepakárna. Vlastně víc, jak 48 hodin vzhůru, protože já po tý poslední noční nechodím spát, tak to bude, ou, oh, to je nehorázný, brutal, to bude vypité energy drinku, fuj, lé, wow, tak, máme to tu, výborně, pojďte na to, oh. Tak, co tu máme, oh, epic, dobře, tohle jste asi vidět nechtěli, dobrá, oh, můj traktor, fuj, ten je ošklivý, další, no, dobrá, tak proto jsme si pořídili traktor, který to, kde najdete nový traktory, tady ne, tady taky ne, tady, to je on, mod podlezačky, Zetor, tam teda, stojí nás 10 dolarů, a já vám mohu ukázat vlastně, a to vám taky ukážu, ano, já vám to ukážu, ano, já vám to ukážu, jak si upravit cenu vozidla podle libosti, co to je? Tak dobře, tak teďkon jedu myší, právě teďkon jedu myší doprava a tohle jde doleva. What? No tak dobrý, nevadí. Tak a znova. Když jedu doleva, tohle jde doprava. Na dolů to jde dobře, nahoru to taky dobře, takže tady v tom se autor nesplet. Fajn, nevadí. Tak to kolo nám vtáčí, správně, akorát že já se otáčím špatně. Oh yeah. Tak, pohled změníme. Traktor je celkem pěkný. Počkej, proč neslyším zvuky? Jo, slyším, mám slumenec, sluchátka. Takže to. Svítíme vůbec? Oho, svítíme. Tak, jdem ho testnout v praxi. Jo, co to je? Ten traktor je nějaký fakticky turbo. Už jste viděli někdy? Jo. Dobře, tak tenhle traktor asi není to pravý ořechový pro nás, ale my se pokusíme trošku uskrotit a možná se ho pokusíme skrotit i v tomto videu. Jo, ano. Budeme ho muset skrotit, nevíte, že prostě on zničil nic. Se rozjede jak šílenec, jede 60 km za hodinu, bože můj, co jaký traktor takhle jezdí rychle. Možná, nebo určitě ne Zetor teda, to v žádném případě ne Zetor. Jinak Zetor je jako pěkně zpracovaný. Ale jako ty fofry, to je brutál. No, uvidíme. Takže jo, já si myslím, že tohle by stačilo zatím. Přerušíme hru a pokusíme se napravit to, co se autorovi nepovedlo, dejme tomu. Samozřejmě ho teď nechci ho nějak hanit, nebo prostě ten traktor je naprosto pěkně zpracovaný a to, že jezdí rychle, si myslím, že je naprostá maličkost, a s kterou si dokážeme poradit. Tak jsem zpět na ploše, tady to nepotřeba teď momentálně, zde máme v módech ten náš Zetor, který chceme upravit. Co na něm upravíme? Cenu jsem chtěl upravit a rychlost. Dobře, otevřete si to v radu, mod desk zapnete, soubor mod desk, ve WordPadu, v jakýmkoliv to otevřete, v textovém prohlížeči a rozjedete se prampara skoro dolů, skoro jsem řekl, tak ne, tak doprostřed. Co? Prkínka, kde to je? Tak jo, dobře. Tak to je pomalejš. Op, to jsem nahoře? Bože. Dobře, tak to musím najít. Dobře, anebo uděláme, zmáčneme tlačku. Tlačítko. F3 tady nefunguje, F3? To prkínka, to je to prohlížeč. Dobře, tak budeme hledat. Pam. Tady už to máme. Aha, price. Najdeme cenu price. To máme nastavení na 10 dolarů, jak jsme viděli v videu, nebo v samotné hře. A my si to upravíme, nebo to třeba na 100, proč nezdražíme si to. Tady to daily unkeep, to je jakoby cena provozu na jeden den, co vlastně ten traktor bude stát denně, protože teďko nově vlastně v 11 to nebylo, teďko ve 13 už to je, že vlastně každý stroj vás něco stojí na den. Tak,
To by bylo tohleto, dáme uložit. On by se nám to mělo zeptat, jestli to chceme aktualizovat v archivu, dáme ano a máme to aktualizovaný. Pokud chceme snížit rychlost nebo zvýšit naopak vozidla nebo vozidla nějakého hnacího stroje, tam traktoru nebo kombajnu nebo takhle, najdeme si, přesně tohle jsem nechtěl najít si, pardon, tady to. To bylo, mělo by ono, to mělo by ono, ano. Je to vlastně, jak to říct, no. Je to prostě pokaždé něco jiného. Já tenhle název, jako je tenhle ten i3D soubor. Dalo by se tak říct, asi jo. Tak, my si zde upravíme vlastně hodnoty rychlosti, jsou tady to torque. To je první rychlostní stupeň, druhý rychlostní stupeň asi. Já nevím, tady to je rychlostní stupeň nějak hodně, takže já nevím, já bych to snížil, tady to dáme. Uvidíme, co to udělá. Musí se s tím experimentovat trošku. 500, tady dáme třeba 900. Tady dáme teda těch, dejme tímu 1000, uvidíme. Opravdu netuším, jo, to bylo trošku hodně málo. A tady dáme 1300. A uvidíme, co to udělá. To torque přímo samostatný by měla být, myslím si, že síla. Myslím, že. Myslím si, že jo. Myslím si, že by to měla být ta. Tady myslím, že rozjezd nějak taky řešený a já si to tady dám. 200. Teď si s tím trošku experimentuju, ale o tom to je. Musíte experimentovat, až dojdete k tomu, prostě, co vám nejvíc vyhovuje. Tady dáme 200, tady bychom mohli dát nějakých 800. A tady dáme těch 1300 schválně. Schválně se to udělá. To by bylo trošku moc, 13 000, ano. Brake force, to je síla brzdění, jak rychle vám bude brzdit, předpokládám. Tady si můžete ještě měnit, kolik chcete, aby tam bylo benzínu, vlastně traktor jezdí na naftu, tak samozřejmě nafty. A kolik spotřeba, myslím si, že je tady ještě. Myslím si, že je to ono. Tak si dáme tady 80, schválně, jestli nám to tam nějak ukáže. Takže ještě jednou. Vlastně hodnoty rychlosti jsou tady v první části toho torque RPM by měla být rychlost vozidla. Torque rovná se, tady ty hodnoty by měly být cíly vlastně toho traktoru. Takže vlastně, když vám nějaký traktor nebude schopen vlastně utáhnout něco, tak vy si můžete tady navýšit, aby měl větší sílu. Tak, já si myslím, že bychom to mohli testnout ve hře, jak to bude vypadat. Takže hned jsem tu. Tak jsem zpět. Jdem to testnout, že jsme ani neskoušeli, jestli to funguje. Říkám si, nechám si to jako překvapení, jestli i sám pro mě, jestli to opravdu tak je. Tak, startujeme, můžeme jet. Jedem. Vidíte prostě, že rychlost se snížila, jelo mi to 60, teď je tady maximálně 40. Ten rozjezd je ještě takový zmatený a ta stabilita tohle traktoru je taky taková trošku pochmurná, ale tam by se musela asi podle mě hrabat přímo v Giant editoru tomhle traktoru a snížit mu vlastně těžiště dolů trošku níž. Myslím si to. Nikdy jsem tohle nedělal, takže nevím. Opravdu tohle nevím, ale opravdu rychlost vozidla jsme snížili. Takže vlastně vidíte, že jsem nekecal. Já si myslím, že jako ukázka toho by to mělo stačit. Opravdu si s tím musíte trošku pohrát, aby vlastně vám to vyhovovalo. A je dobrý teda experimentovat s tím. Udělat si samozřejmě zálohu z toho, co to... Bum. Ano, fyzika. Uhu. No jo, no, tak dobře. Ten rozjezd ještě trošku takový rychlej, ne? Jak se rozjíždí? Jedem, 3, 2, 1, stop! Dobře, ty vpadlo. Za jednu sekundu na 40 km za hodinu, to je fajn. Ani ne, za jednu sekundu na... Je to borec. Každopádně je to lepší, myslím si, že je to ovladatelnější, protože ta rychlost není taková. Takže jo lidičky, já se s vámi pro tuto chvilku asi rozloučím, budu si teda zkusit na chvíli lehnout, nebo než necháme demrovat video, potom si budu zkusit lehnout a uvidíme.
uvidíme se u dalších videí. Samozřejmě doufám, že tento návod vám bude ku prospěchu. Těm, co to neznají, tyhle ty záležitosti, tak si myslím, že by to mohlo pomoci. Vy, co to znáte, no tak si zaťukete na hlavu a řeknete, proč tady to vysvětluje takovouhle krajní to zná každý vůbec. Takže jo, takže se za to omlouvám vám, co to znáte a snad mě za to neukamenujete. Dobře lidičky, zatím se teda mějte, užijte si a u dalších videí se samozřejmě uvidíme. Zatím se mějte a zdarec lidi.